teď. Ještě. Ty vole, Výborně! Ty vole, další ještě. Ještě? Jasné. Jasně, Ale jasně. nějaký malinký. Třeba tady tenhle. Doufám, že ho nesu. Jebni to tam. Jebej, už jebej. Kurva, to je těžký jak píče. Už dávno jsi to měl jebnout. Tak tenhle, hele. Tenhle. Jo, tenhle. Experto patronum! Kurva! Tak ještě jednou, jo. Avara kedavra. Expecto patronum! Ty vole, já jsem... Experversmus. Kurva. Ty vole. Zase se ti to zaseklo. Tak, 3, 2, 1. Avara kedavra! No tak vole, tak to bylo hezký. Avara kedavra. Nějak se ti to tam zaseklo, ne? Bada, bada, bada. Vyry. Bada, bada, bada. Ježišmarja. Jdem to. To nedáš. Ty vole. Dobře, tak ještě jednou. Tak To bude to, čum. tak to bylo hodně bada, bada. To teda, to ještě bude bara. Oh my god, seru piču. Hele, běž to zhodit z mostu. A byli butterfly. Já tady něco zhodit z mostu. Jdem si šutr a budu čumět. Z jaký strany? Tady stý. Dobře, tak dělej, vole. Vem si nějaký pídi šutr. A natáčej furt. Jo, natáčím, sakra, ty vole. Dělej, ty vole. Ty vole. Trvá ti to. Hezký exmetro patronum. Expecto patronum! Ty vole šutr. Jebni ho tam. Teď řeknu já Avada kedavra. No tak říkej. Avada kedavra. Avada kedavra. Ty vole, já si jdu dát bambanek. Dobrý, vole, dej mi taky. Čes. Tak čušte, chlapi. Ňam. Dík. Počkej, co to je? Jo. Ne, hovno dort. Vyndala jsem to zuby a nevím, co to je. No, nevím, co to je. Dej mi za to. Mám nejštělovější mobil, vole. Samsung Galaxy A14, kurva. Jasně, ty vole. Hele, už zvedu i Číňana. A byli butterfly. A teď uděláme žabičku. Tři žabky. Ale houby 2. Na prcátky. Já dám větší bombu. A byli butterfly. A nebo tuhletu. To byla dobrá bombička. Teď ti jdu ukázat žabičky. Žabičky, kvak. Ty vole, mám se spadlo, podrž mi mobil. Jasně, vole, nebo si ho rozjedeš. No ty vole, tak to byla piča. Tak co máš asi říkat, ty kundo? Je, otvůrek! Co tam je za prdy? Čínský. To je pan Číňan. Dobrý den, pane Číňane. Tady jsem já Číňan! Aha. Kurva, bacha, bombonky. Teď to jdu házet. Do prdele. Ty vole, tam je had. Kde? Dělám si píču. Kurva, ne, můj bomba. Ty se zabil. Musíme to přitáhnout tam a tam. Jedni to už.
Ale já to musím přesunout, víš? Jep. Dali vole. Ty máš 0 IQ, tak buď ticho. Ty vole, vidíš to já? Co tam je vole? Ty kundo, tam jsou mravenečci. A teď budou pěkně na vodičky. Kurva, já jsem to si jebal. Ale nezjebal možná. Papa, mravenečci, budu se na vás těšit za 80 let. Za houby. Ano, za 80 let, pak budu do Za 100. pak budu do Demička. Já chci žít ale přes 100 let. No tak to nebude díky. To teda budu. No, ale pak půjdeš na vozík. Na vozík? Hej, co mi to jebeš? Jsi to taky zjebal hodně vole. Jako vzpomínku. Teď jsem pan farář, jo? Jako vzpomínku. Tady ty řečičky. Krásné špinavé kundy. Dáme najíst. Listem, kurva! Takže já jsem pan farář, nejhodnější pan farář na světě. Kundo, yes! To bylo přerušený, ano. Sekni to pak, jo? Ty kundo! A tohle? Ne. Ty píčo. Nehází to do té řeky. Halo, Číňanem. Jsi škoda. Kdo říkal? Ne. Ach jo. Myslíš, že to je nejhorší farář. Vidíš, vrátilo se ti to. Ale já mám sraní. Tak se vyšel do řeky. Dík, půjdem, jo? Tak čus. Čau, to vy svině.